Negře, kde jsi? Mám pizzu. Ahoj, šnegře! Jo, už se těším. Tak si jdem dát, ty špíňáčku. Hehe, vole, čum na mítreke. Kámo, ty vole, ještě se to neudělej. No to je jedno. Tak, co tu je? Tu nic není. Já si toho vietnamskýho barbara najdu. Děláš si, že je prdel, ty jsi to určitě sežral. Tak doufám aspoň, že si nevyžral i lenici. To je jaký motruš. Přestaň šňupat bílej prášek v sáčku a běž makat, vole. Kuželína skurvená. A to bude jiný párek. To je hrouda. Ty jeden z metků, ale tak uděláme nějakou placku. Ty píčo, klidni se negře. Helikoptéra, stojí mi hlava. Ty píčo, kapitán Amerika k nám co dělá? Loule. Ty jsme to sebral, ty bebelečů. Ty píčo, vole. Máte takovou podivnou texturu. Mám tu nějaké žrádlo od druhu ze Sovětského svazu a tady mám ještě nůž. Pojď sem, vole. Tak, dej to sem. Vole, makej ty špínu. Soudruhu. Kam jdeš? Tu mám auto, vám babice, ty čuráků jeden. Tady to máš. Co si mám dělat? Stoč to. A teď to. Ano. Tady to hodím. Toto rozkrájím. Soudruzi byli hodní, dali nám tady hezké praseční maso. Tady máme rudé rajčata. A teďka tady máme rudý salámek, jako sovětský svaz. Ale ne, kousek mi zbyl, tak ho sežeru. Fuj, ten byl divný. Zelené okurky. Máme tu nějaký zázvor. Zázvor. Přepustil jsi to jak suroviny v teredrinku, more. Ale je to dobrý, tak jdem to dát do trouby. To troubu, tady máme rudou pizzu, aspoň, že není americká. No to nejde. Tak ale ty vole, ty jsi nějaký postižený. Tak ty jsi postih, vole, tak. A co jako, tak si postavíme novou troubu, ty kuku, tak pojď. Tak vole, tohleto, tady postavíme tu, jo, vole, špino. Tak, kam to položí, jo. Děláš si ze mě sardel, ty jsi to nesl a ty jsi to položil, tak jsi postižený a nikejví hlavu, jak je byl. Tady máme křídu, dej to obkresí. Tady pěstuje trávu, vole, jo, takže to dej pryč. A tohleto sem polož, vole, jo, jinak kámo bude hodně blbý. A já mám štěstí, že jsem dal do toho kruhy výbušniny. Tak vole, jo, takže tady to poskládáme. Amen, soudruhu.